ta obsluha je jenom tvoje. Rok si tím obsluhoval jenom ty. Rok jsem na to ani svojí něžnou ručkou nešáhl. Teď si můžeš nahrávat sama sobě. To je něco jako vánoční světýlka, že jo? Tak ještě teď jednou. Takže to nepůjde. Přátelé, tady vidíte, když někdo rok spravuje kalovku a druhý na ní nešáhne rok, to z toho vznikne, jo? Teď by to chtěl svést na toho druhýho, ono to jaksi nejde. Tak, ty, a co jsi ty pazuky? No to právě manželka vyndává kabel. Hadici. Ne, ne macek, veď. Šlech. Přesně jak říkal pan Verek s tím napnelismem, jo? Není-li napnelismus, nemůže být kotva na druhé straně. Ta kotva tam není. Není. Hovado blbé, že jo? No, jdeme dál. Ne, to tebe začneme ještě. To ještě to začne teprve orgie starého Říma.